Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro, jak už určitě z názvu videa poznáte, tak se opět jedná o pozvánku k livestreamu. Tyhle ty pozvánky dělám, protože YouTube to divně uveřejňuje a divně to rozesílá těm odběrům, tak proto vždycky udělám pozvánku, když můžu a když vím, že bude livestream. Takže ten livestream bude dneska 17.7. přibližně od 8.00. Říkám přibližně, protože nevím, jak zvládneme uložit syna, takže prostě plus minus autobus kolem 8.00 by měl být stream. Bude to stream ze Skyblocku. Z 90% určitě ze Skyblocku, protože tam chci roznožit vesničany, chtěl bych si s váma zase hodně povídat. A když to půjde, tak si k sobě zase vezmu nějakýho hosta, jednoho nebo dva. Minule s Gamerem a s Jirkou to byla sranda, tak uvidíme, jestli někdo z nich zase dneska bude mít čas, nebo si třeba vezmu Nosíka, nebo nevím, kohokoliv, no bráchu, to je jedno, s někým, s kým budu prostě jenom tak kecat, když nebude nic záživného na Skyblocku, takže určitě přijďte, budu se na nás těšit. Dneska večer přímo u mě na kanále 17.7. 8.00 stream. Mějte se, těším se na vás, ahoj.